Jim, jeden. A druhý. No. Jelo by to je. Já jsem tam pustil i jakoby víc internetu, takže by to mělo snad. Ty internety? Ty vaše internety, já bych to zakázala. Strašně problém v nemocnici. No což tam je to docela problém. No jako tak oni tam mají vlastní, že jo, ale jakoby oni tam mají prostě kabelovej, ale v některých částech budou rozhodně není signál. Tak co? To? Protože já tam mám ještě sako. Film and to... video game music concert. Právě to orchestra Pardubice. Já taky. Nemůžu, já nemůžu nadávat na family friendly streamu, ale to je hlavně hloupé. Vyberám, jaký bude že ten záběr je vlastně větší, než tam vidíme. Je, no. Ale ono to je těma ovládačema, ale jasně. Já se teda jasně, ještě v tobě se kouknu, víš? Jako můžeš, no, ale jako... Jo, běží to, protože si kamarád už se kouká. Čau, Pepo. Zdravíme, Pepu. Tak snad, no. Tak nějaký, děkuji. Thank you.
že budete kecat. Co? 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 Co?
Thank you.
originál je vždycky lepší. Nechte prosím své mobily vypnuté. Děkujeme. Thank you.
Dobrý večer, vítejte na koncertě Pražského filmového orchestru. Jsme moc rádi a vážíme si toho, že dnes můžeme poprvé ve velké orchestrální sestavě vystoupit pro vás pardubické publikum. Taky jsme si dali záležet na tom, abychom se přivezli náležitě vymazlený program. Nejenže žánrově pestrý, takže na své si přijde úplně každý, ale navíc tady ještě spousta skladeb zazní jako premiéra. Především třetí číslo našeho programu, skladba Deep Space, kterou navíc složil jeden z našich klavíristů, klávesistů, pan Martin Šaroch. O jeho talentu nejlépe svědčí skutečnost, že se dnes nemohl zúčastnit ani premiéry svého vlastního díla. Je totiž hybatelem jiného projektu, který se koná s chodou okolností také dnes večer a který by bez jeho přítomnosti nebyl možný inu osudy a těžkosti genia. Nicméně těch skladeb, které dnes Pražský filmový orchestr zahraje poprvé, bude mnohem víc, celkem 10, například celý blok české filmové hudby ve druhé polovině, samozřejmě ve druhé polovině skladba Invidia našeho pana dirigenta Jiřího Korinty a také kromě dalších skladba právě následující. Přeneseme se do salonu honosného šlechtického sídla na anglickém venkově a náš skvělý klávesista Tomáš Vahalík vám zahraje klavírní solo, které zní pod úvodními titulky filmu Pýcha a předsudek. Jelikož je to poměrně dost velké množství informací, dovolím si malé shrnutí pro lepší přehlednost. Inspirovala mě k němu skutečnost, že vystupujeme v Pardubicích, proslavených produkcí perníku, průkopnickým přeletem proslulého pilota a parkurem plemených plnokrevníků. Proto PFO připravil pro prestižní pardubické publikum pestrý program. Pravidelní posluchači PFO postřehnou plno poprvé provedených perel. Předvedeme 5 a 5 premiér, poslední proběhne při přídavcích. Program pokračuje poetickým provedením Pýchy a předsudku, případně Pride and Prejudice. Přeji příjemný poslech. Thank you.
krásně vystihuje stav českého zdravotnictví. A vlastně i ten průběh hezky. Začíná to krásnou vtipnou hobojkou, všechno je v pořádku, pak přijdou dvě depresivní flétny, začne se něco dít a potom začnou opravdu velice vážné smyčce spodní, šílené primy, to už víme, že je průšvih. Naštěstí pan doktor v trumpetě to zachraňuje, protože kdybyste to slyšeli jenom bez té trumpety, tak to byste ohluchli. A potom teda opravdu už odvážíme pacienta k hrobníkovi doslova. Takže jenom tak, všimněte si těch věcí, mi se to hrozně líbí.
Thank you.
právě dozněla hudba z filmu Seznamte se, Joe Black, mimochodem v úpravě Jiřího Korenty. Kdo jste film viděli, jistě si vzpomínáte, že v podstatě docela vážná studie o životě a smrti je osvěžena mnoha úsměvnými hříčkami. Jednou z nich je i vtipný dějový zvrat v závěru, využívající pořekadla jediná jistota v životě jsou daně a smrt. Blíží se nám 31. březen mimochodem. K tomu bych ještě ráda doplnila jistotu třetí, a sice, že u našeho venkovního stolečku vždycky najdete tak velký výběr vstupenek na naše nejrůznější koncerty, že si z nich vybere úplně každý. Pokud byste chtěli dorazit hned na náš další koncert a navíc velice blízko, zveme vás srdečně 2. března do sálu Filharmonie Hradec Králové. A pokud vám nevadí další odstup v čase i vzdálenosti, určitě si nenechte ujít velký koncert se sbory v Pražském obecním domě 15. června. Existují ovšem natolik oddaní fanoušci filmové hudby, že jim každý den bez oblíbených soundtracků připadá jako promarněný. Těm také doporučujeme navštívit náš stoleček a zakoupit některý ze sešitů filmových melodí pro klavír, případně rovnou zvláštní vydání filmového klavíru ke 20. výročí existence Pražského filmového orchestru. Neostýchejte se v domění, že musíte být zatím člen klavírními virtuózy, některé úpravy jsou hratelné v podstatě i pro delfíny. A konečně, pokud jsou vaším koníčkem fyzikální pokusy a rádi byste změřili, jak blízko je něco, když je to jen co by kamenem dohodil, i vám doporučujeme navštívit náš stoleček a zakoupit jeden z krásných zdobených oblázků naší kamínkové rekordmanky paní Mirky Suchardové. Ovšem nejspíš zjistíte, že naházený jich je škoda a raději můžete kamínek třeba věnovat někomu, kdo právě úspěšně složil pololetní zkoušky se slovy to ti spadl kámen ze srdce, co? No a k tomu všemu můžete využít 20-minutovou přestávku, která následuje po Netflixovém dámském gambitu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
přijde ta moje věc, tak by se asi zasloužilo ji trošku představit. Nic není náhoda a všechno je schválené. Tak by se dala shrnout tato skladba. Já jsem se nikdy za skladatele nepovažoval, ani nepovažuji, ani se nebudu považovat. Když mě bylo přibližně asi 15 let, tak za mnou přišla taková skupinka studentů, že by hrozně rádi, že si natočil film, a že by hrozně rádi, jestli by jsem třeba mohl tam jim k tomu něco napsat, nějakou hudbu. No, tak jelikož já jsem nikdy nic takového nedělal, tak jsem si říkal, bude to dobrý test, tak proč ne? Ale říkal jsem si, že si s tím jednak udělám trošku, že si s tou udělám malinko srdíčku a schovám tam takový různý indicie svých oblíbených věcí a tak dále. Myslím si, že je možná i postřehnete. A potom nakonec oni udělali tu věc, že oni mi to neřekli a oni si do toho filmu dali CDčko. Takže to nikdy nezaznělo. Ne kvůli tomu, jakože já jsem jim dal hudbu a ono se to nelíbilo. Oni do týdne, oni myslí, že to stejno za týden. Napsat celý film, což úplně takhle nefunguje. A tak v podstatě tohle se nikdy nezaznělo naživo. Mně už 15 není. A strašně dlouho, protože já si těhle těch věcech moc až nevěřím, tak jsem si říkal, jako, no, to dávat nebudem, to dávat nebudem, to dávat nebudem, ale po těch 20 letech v orchestru jsem si říkal, sakra, já jsem si založil orchestr, tak jako, proč by se ta skladba nemohla zahrát nějaká, že? Tak jsem vybral skladbu, která je z konce filmu, takže spoiler, jo. A vlastně začíná to tím, je to mafiánský film, takže hodně akce a hodně romantiky. Na začátku hrdina hlavní, což je mafián, který spolupracuje s FBI, tak se zamiloval do té agentky a teď přemýšlí nad tím, jako, že ji miluje a že by hrozně chtěl být, ale že prostě jde konfrontovat ty svoje kolegy mafii. Tak to je ten začátek, to poznáte podle klavírku a takových jemných melodí. No a potom začne masakr, protože on se rozjede a jde tam prostě střílet honička, prostě sem a tam, střílej se a tohle a celý to končí světlama v hornách. To je taková vychytávka, na kterou se strašně hrdý. To si všimněte na konci, že tam vlastně smyčce hrajou dlouhý tón. Tam v tom filmu byl takový přejezd auta a ty světla udělaly piu. A já jsem si říkal, že tohle by bylo hrozně dobrý to nějak znázornit. Tak jsem to vyřešil hrozně jednoduše, protože horny naprosto miluju. Tak jsem udělal crescendo a decrescendo v hornách. Luxusní efekt. Jo. Takže doufám, že se vám to bude plus minus líbit. A poprosím bubeníky zvláště, aby to šetřili, aby jsme slyšeli taky nějakou melodii. A vám tedy přeju hezký zážitek a doufám, že jste si nekoupili moc kamínku, abyste pak mě neukamenovali. Jak říkám, všechno je schválně, no, takže...
filmové hudby a hned v první skladbě hudební směsi z filmu Jáchyma hodného stroje se předvedou v plné parádě 3 ze 4 solistů dnešního večera. Solo na tubu zahraje Marek Fila, ke klávesám zasedne už zmíněný a osvědčený Tomáš Mahalík a s elektrickou gitarou se přidá Bernard Weinhauer, toho jste si už určitě všimli v Casino Royale in Vidi, prosím mě, potlesk pro všechny. A čtvrtou solistku dnešního večera Nikol Martochovou sice v následující skladbě neuslyšíte, ale nemohli jste si jistě nevšimnout jejího sola v nemocnici na kraji města, takže potlesk patří jí. Všem našim solistům děkujeme a ještě mi dovolte zmínit jednoho VIP člověka, který je nám velmi milý. Je to náš takzvaně dvorní fotograf Honza Urbánek a ten tady někde krouží tamhle. Tak prosím, ten mám dneska narozeniny. Všechno nejlepší. On nám posílá ty krásné fotky, které vyrábí na naše řekněme, interní komunikaci orchestrální a ta diskuze, která se vždycky pod těmi fotkami rozvine, je naprosto k nezaplacení. Bohužel tedy často nepublikovatelná, ale to zajímavější. Největší dík ovšem patří vám, našim divákům, kteří nás podporujete a navštěvujete naše koncerty. A jako malé poděkování teď dva z vás dostanou příležitost vyhrát vstupenku na některý z našich příštích koncertů. Stačí, když správně zodpovíte dvě soutěžní otázky. Pokud budete tušit nebo vědět odpověď, hlaste se prosím jako ve škole, nevykřikujte to, abyste nezvýhodnili ostatní. Já se pokusím tenhle s panem Henigertem pozorovat, kdo se přihlásí jako první. Takže otázka číslo 1. Hlavní hrdina filmu Jáchyme, hoď ho do stroje, přivezl od maminky vejce. Kolik jich dovezl? Ano? Výborně, pojďte si pro vstupenku. Taká otázka druhá, tentokrát z Černých baronů. V podání Bronislava Poločka alias kapitána Ořecha, který křižník zahájil výstřelem velkou. Ano, a jak se jeho na jeho památku se dělá, co? Výborně, pojďte si prostě ten. Thank you.
Náš koncert se zvolna blíží k závěru své oficiální části, ale ještě předtím bych se s vámi ráda podělila o jednu žhavou novinku z filmového světa. Harrison Ford se totiž navzdory svému věku a svým jednoznačně dosud zamítavým vyjádřením rozhodl, že přece jen natočí ještě jeden poslední díl Indiana Jonesa. Jak k tomu došlo? Harrison Ford letěl z Los Angeles do Londýna na premiéru a jako všechny lety z LA do Londýna i tento byl s přestupem v Pardubicích. Protože ale v té době paráno čistilo komínové filtry, odlet bylo nutno asi o hodinu posunout a Harrison Ford tak dostal šanci projít se po Pardubicích. Samozřejmě se do města a okolí naprosto zamiloval a rozhodl se zde natočit další díl Indiana Jonesích dobrodružství, ve kterém by kromě něj vystupovali pouze slavní pardubičtí rodáci. Nový díl má zatím pracovní název Indiana Jones a zkáza důchodové reformy a mělo by jít o zneškodnění velké zásilky Semtexu určené pro ředitelství České správy sociálního zabezpečení. Jako vždy bude film obsahovat připomínky slavných scén z předchozích dílů. Ikonický dvouplošník s hadem na palubě bude pilotovat Jan Kašpar. Vedlejší role ve filmu obsadí další slavní pardubičtí rodáci Jan Přeučil a Alois Švehlík. A partnerkou Harrisona Forda by měla být Jolana Voldánová, ačkoliv se uvažovalo i o Tereze Maxové. Do děje výrazně zasáhnou i bratranci Weberkové, kteří v kritické chvíli prodají patent na ruchadlo mongolským zemědělcům a tím značně přispějí do státního rozpočtu. Připomenuta bude i valící se kamenná koule z prvního dílu. Vzhledem k pokročilému věku už přední Indiana Jones nedokáže utíkat tak dlouho a vytrvale. Naštěstí ale v kritickém okamžiku přispěchá na pomoc ušlechtivý domorodec Dominik Hašek a úderem hokejky koule odkloní. Víc detailů z natáčení zatím známo není, ale myslím, že několik Oscarů už je předem jasný. Přeju vám veselé praštěné předjaří, užijte si zbytek koncertu, díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí. Thank you.
Thank you.
když tak hezky sedíte, tak vám dáme přídavek. Ten bude tady taky od Honzíka z pokoje, Honzíka Cimra, a to bude z filmu, a to vám neřeknu, já vám to řeknu schválně. Protože mě zajímá, jestli se stane ta reakce, která se dvakrát stala v Plzni a potom v Obecním domě, kdy začaly první tóny a ozvalo se yeah. Naštěstí našeho klavíristu to tenkrát nezmátlo, ovšem když se to stalo na koncertě Hanse Zimmera v Praze, tak se tam zavadilo další kláves. Stane se, že vám potvrdil Tomášek. A tato skladba je velice pomalá. Doufám, že ji nespěcháte, protože to nestihnete. A klidně si můžete zavřít oči, skoro usnout. Vy prosím vás, ne, orchestr, a užívejte krásné to. Thank you.
Nebojte, už bude konec. Ještě ne, ještě dáme jeden. Dáme. Taková rychlovka, to protáhne rychlovka. A otázka je, zda vám tento přídavek mám představu. Já jak mezi vás koukám, tak myslím si, že není potřeba, protože jste všichni mladí a krásní, ale taky ho nepamatujete. A já si tohle to pamatuju, tuto melodii, když jsem byl malý. Já vím, řeknete si, my si tě nedovedeme představit jako malýho. Bylo to tak. A do dneška si to pamatuju. A stejně tak lidi v orchestru si to pamatuju. A já doufám, protože to má dneska premiéru. Takže vás to hezky napumpuje a budete si hezky zpívat po cestě domů, do vlaku a tak dále. A to se mělku ještě oživíme znovu. Protože nevím, jestli už ji dává ještě, ale řekli, že už ne. Takže vzpomeneme na hezké hudební časy. Já vám moc krát za celý orchestr děkuju, bylo to tady s vámi premiéra naše v Pardubicích se symfoniákem, že my jsme tady byli nedávno se Smicem a to teda byla jízda. Šatny nestíhali. Dneska to bylo jen tak tak. Ale moc krát děkuju, že jste přišli, že jste tleskali a doufám, že se vám to líbilo. A snad zase někdy příště naviděnou, naslyšenou. Mějte se krásně a poslouchejte krásnou muziku, ať je to klasika, filmovka, muzikál nebo cokoliv, co máte rádi, klidně i šláger. Mějte se krásně a hezký večer. Thank you.
Thank you.
Jiří, Gáďo, Riku, Jem,
Čau, vidí se, ahoj. Je to tam otevřený nahoře, doufám. No nebudni, já tam už to pasu, teď. Kurva. Thank you.
Ach jo, takže streamečku už tě vypínáme. Ak. Takže, dá se to otočit. Tak jo, jestli tam ještě někdo je, tak já vás zdravím, moc krát vám děkuji. Nevím, jaká byla kvalita přenosu a tak dále, vím, že asi zvuk nebyl úplně nic moc, ale ty tady jsou všude světla. Ale jsme tady poprvé, tak uvidíme, ono se tady to ani moc jako nikam jinam nedá dát. Takže tak, takže moc krát děkujeme, mějte se krásně a snad někdy příště. Snad to nějak streamoval. Mějte se.